Zdravím všechny pixely, mé jméno je Pixelres a vítejte u hry Feed Your Cat. To je chunk, podívejte na ní. To je boj, prostě tady stojí. Pojďme ho nakrmit, ať nehladoví. OK. Pěkná malba. Wow, moje myš je citlivá. Skvělá postel, já jsem se inspiroval Minecraftem, ne skvělý. Herbs and spices, ok, můžu si udělat kuřátko, to je geniální. Tím ho mám nakrmit? Herbs and spices. Bude mu to chutnat? Ne, potřebuji... Wait, hold on, potřebuji něco dalšího, mám tisíce ok. Začínám si myslet, že něco v mém baráku není úplně v pohodě. Třeba jako můj sporák, který je doslova špatným tvaru a jenom nakreslený křídou nejspíš. Ale kdo ví, hej, kdo ví? Ale podívejme na něj. Kapibara. Nejvíc chill zvířata. Indeed. Jako prove me wrong, jo? Prostě dokažte mi, že nemám pravdu, ale kapibary vypadá jako nejvíc chill zvířata. Hey dude. Jsi v pohodě? Chilluješ? V klídku, jo? Nechceš herbs and spices? I should feed it. Well, herbs and spices? Jo, já to chápu, jasný. Je tohle jídlo? Aha, kámen, který tam byl už od té doby, co se můžu vzpomenout. Geniální. Kde najdu jídlo pro čonka? Epic cat food recipe. Poisoned cat food, sus juice, 3D lettuce, spices. Sus juice, don't drink. Ok, všechno smíchat do misky. Není problém, to vymyslíme. Počkej čonku, hnedka bude dobrota. Žijeme uprostřed něco ty nekonečný bolesti, tak to je perfektní. Moment. Udělal jsem chybu, mám pocit, nemůžu mu to dát do misky. Možná to mám smíchat vevnitř v misce. Ok, počkej, dej mi vteřinku. Hned jsem zpátky sílem. Já mám potřebu smíchat tyhle ty dobroty přímo pro tebe. Je tam ta miska, kde to mám smíchat? Nice. Taky máme herbs and spices. To je přesně to, co potřebujeme na dobrou chuť, aby to mělo trochu ten... Aby to mělo tu... Jak se tomu říká? Aby to mělo prostě nějaký to kopnutí takový. Je to trochu pálí. Pár chili papriček do toho. Trochu sus juice. Press E to drink. Ale říkali jste, že nemám. Ale mohl bych. Jenom, když si jenom cucnu. Bre. You drank the sus juice and turned into the imposter. Good job. To bude jedna z těchto her. Ending 4 z 6? What? Jako fakt? To má 6 konců? Oh boy, oh come on, ale ok, můžu jít spát? Spaní je skvělý, máš pravdu. Tak jo, tak pojďme udělat pravý jídlo, ať to není proti pravidlům, co je tohle? Aha. Je to silný jed, který by nejspíš neměl být smíchaný s kočičím žrádlem. Ale můj recept říká, že musím. Nemám se držet receptu? Kdo ho napsal? Já? Poisoned cat food, sus juice? Sure. Pojďme tam dát sus juice. Pojďme se nezměnit na imposter. Co to dělám? Co to dělám? Proč to hraju? Proč si to dělám? Ale vám se to určitě bude líbit, vy budete jako... Wow, mýmy. Někde musí přijít ten horor. Co mám dělat dál? Poisoned cat food. 3D lettuce.
počkej. Ne jo, já... Pojďme se přizpůsobit tomu prostě. Pojďme to brát jako, že to je... Naprosto normální hororová hra jako každá jiná. Mám tady 3D salát někde? V ledničce, v koši třeba? Deep. Hluboká myšlenka, souhlasím s tebou. Kam se dostanu? Ah, na záchod. Kočičí žrádlo přímo v záchodě. Preciznost. Kde vezmu 3D letes? Pojďme tam dát tohle. Ok, fajn, našel jsem instrukce. Otravený. Boom. Perfektní. A teďka potřebuju 3D letes. Kde vezmu 3D salát? Jako, je tady něco, co přehlížím možná? Možná někde? Je to schovaný za obrazem? Koho? Starý kamarád. Cool. Jako, proč ne? Já se tomu nebráním, hádám. Scary. Z pupy. Naprosto vyděšen. Kde vezmu... OK, moment. Kde vezmu 3D salát? Potřebujeme... Pojďme zapojit fantazii a řekněme, že bude... v tom zamčeném šuplíku. Určitě. Já vím, že je to zamčený. Tak to odemkni, ty génie. Je to schovaný někde za hodinama? Kolik je hodin? Ha? Umíš hodiny? Já ne. Co jsou vůbec hodiny? V ledničce nic není. Ok. Sure, hádám. Je to za tímhle obrazem, je nějaký 3D. O, to je televize. Come on, boy. Proč? Proč mi tohle děláte? Proč tohle hraju? Jestli vás tohleto bude bavit. Good for you. Bavte se. Já to nějak přežiju. Kde vezmu 3D letes? Tady jsem vzal sas juice, to není ono. Nikde tady nevidím. Jsem rád, že vidím ten obraz skrze zeď. Moje oči jsou neuvěřitelný. Kde může být ten 3D salát, prosím? Je někde u gauče? Nebo... někde. Yeah, I know, my boy. Já vím, že jsem totálně levej. Nemusíš mi to říkat přímo do ksichtu. Salát. 3D salát. Nejlepší salát. Co to je, kladivo? Se nemůžu vzít? A. Okay. Můžu něco udělat. Rozbít zámek? Ne. Dostat se do druhé místnosti. Tak ne. Fajn. Zmlkni. Neraď mi. Tak, bum. Bum. Já vím, že je to zamčený, tak na to použij to kladivo, bráško, to není normální, proč to děláš? Proč mi ubližuješ? Proč to děláš? Je to za tím obrazem? Že já ti jedno praštím normálně. Nemůžeš mi říct, kde mám použít to kladívko? Proč nemůžu na tomhle Já vím, že je to zamčený! Rozbij televizi. Hluboká myšlenka. Mám to tam prostě šoupnout? Je tohle nějakým způsobem 3D letes? Pojď to tam šoupnout. Tak ne. Souhlasím s tebou. Máš pravdu, naprostou pravdu. Souhlasím s čímkoliv, co si právě v tuto chvíli řekl. Ty jo, ale prosím tě, poraď mi, kam mám šoupnout to kladivo. Co mám rozbít, když ne ty dveře? Dělám něco špatně? Ne. Tady je to poškrábaný nějaký? Ne. Někde v podlaze? Prostě... Já vím, že je to zamčený, prostě to rozbitím kladivem! Ne. Pojďme se podívat ven a pojďme vymyslet něco jiného.
kámen. O, ne, jo, kámen. O, to nedávalo smysl, chápu. Mám klíč, jej. 3D salát, wow. Šoupni ho tam. Wow. Perfektní jídlo pro kočky, podívejte na toho boje. Jaký nudle. Jdu do špatných dveří? Nejdu. Nazdar, čonku. Tady máš jídlo. Jsou to jabka z nějakého důvodu. Možná to bylo něco jiného. Moje kočka už nikdy nepotřebuje být nakrmená, protože to jídlo, které jsem jí dal, bylo moc dobrý. Žiju šťastný život. Ok, hold up, wait, no, wait. Ok, myšlenka? Nedávat tam jet. Ale nechtělo mě to nechat dát to jídlo do toho. Což je problém. Jak vynechat jet? Počkat, to vymyslím. Dejte mi vteřinku a hnedka na to přijdu. Vezmi kladivo, vezmeme to tak, jako že jídlo bude poslední. Kočičí žrádlo vezmeme jako poslední, nejdřív uděláme všechno ostatní. A to musí fungovat prostě. Pravidla jsou pravidla. Nazdar. Já jenom rozbiju tohle. Bonk. Vezmu klíč. Děkuju. Počkej chvilku, hnedka dostaneš hamání. A všechno bude skvělý. Tak. 3D salát. Plopni ho tam. Švip. A teďka chybí ještě sas džus. Jep. Ten doufám, že není to, co jako způsobí nějaký problémy. Budeš v pohodě. Vůbec se z tebe nestane impostor. Všechno bude dobrý. Už takhle je to mým hra. Horší to být nebude. Jo, dobře. Skvělý. Už neumím ani mluvit, vidíte, co mi to dělá. Ne, že bych normálně uměl mluvit, jo. Ono, ne, že by to zhoršilo tak moc, ale... Stejně to není dobrý pro moje zdraví. Nemůže to být dobrý pro moje zdraví. Tak, jídlo. To je to poslední, co je potřeba. A pojďme to tam zkusit prostě šupnout. Nedává tam jet. Co když mu dám normálně prostě jídlo? Pojďme to zkusit. Co když budu normální člověk a dám mu prostě jídlo pro kočky? Bum. Je šťastný. Neutral ending. Good job. Nakrmil jsem kočku a žije další den. A je tam něco víc? To je jedna z šesti. To se vymyslí. Hele, nakonec to půjde, nakonec to bude dobrý. Pojďme mu zkusit dát jednotlivý ingredience, to by mohlo být ono. Co když mu dám prostě sas juice? Pí. Ne, chceš to? Pup. Chceš prostě salát? Chceš salát? Zkusíme zdravou dietu, ej? Je 3D? Nice. Longboy, eh? Goofy ending. What? Exactly, what? Hned dostaneš jídlo. Jsi moje všechno. Ty víš, že jsi moje všechno, že jo? Podívejte se na něj. Dokázali byste mu říct ne? Dokázali? Ne. Nedokázali. Tak jo. Potřebujeme vymyslet, co jiného se s tím dá ještě udělat, protože mám pocit, že mi zbývají dva konce, ale jistý si nejsem. Já vím, že jsi úplně levej na vaření, ale to neznamená, že nejsem dobrý kuchař. To dává přibližně stejný smysl jako tahle ta hra. Neupravujte mě. Řekneš mi na to něco? Poraď mi. Můžu já být to jídlo? Jsem to já. Já jsem jídlo. Pozři mě. Udělej to, můžu se klipnout ven. Jako můžu skákat, ale na misce ne. Skočit na ně nemůžu. Ne, tak to prostě otrávím zase. To už jsme měli tenhle konec. Jako já se fakt snažím, já fakt hledám ve svý mozkovně, ale nemám nic. Prostě si lehni a běž spát. Dobrou noc. This is your cat. I'm gonna lose it, my boy. Tak jo, moje myšlenka je velmi jednoduchá.
co když, jo, vyslyšte mě, co když vezmu žrádlo pro kočky, takhle, jako byl ten základní konec, right? Otrávím ho, dojdu k Čonkovi a dám mu jenom čistě otrávené jídlo. Nic special, nic jinýho. OK, otrávil jsem kočku, jsem odporný člověk a měl bych se za sebe stydět. Byly to všechny konce? Já budu doufat, že to byly nějakým způsobem všechny konce. Nemám ponětí, co jsme to právě jako hráli, ale doufám, že nějakým způsobem to utrpení stálo za to, že se vám to líbilo, že jste se dobře bavili. Pokud ano, dejte like, odebírejte, pokud jste tu nový a nemáte odběr, zvoneček, pokud chcete upozornění na další videa, což chcete. A uvidíme se u dalšího videa. Zatím se mějte. Bye bye.